Řízení učitelů. Paní učitelce Šedíkové, paní učitelce Zavalové a panu učiteli Zikovi. Za to, že s námi zvládli všechny akce, výlety a pobyty. Proto bych vás tři poprosila, abyste přišli sem k nám na podium a něco od nás dostanete. Máme rádi Boží,
dělníček. Nikdy jste tam nebyl, ale navždy zůstanete naší srdcí. A na závěr, náš hlavní sponzor, Centrální školní jídelna, kde by občas bylo něco k jídlu. Nyní bych měl na pódium přivítat první číslo večera. Chtěl bych na pódium přivítat první číslo večera. A tady je máme. There's a shadow hanging over me.
yesterday, come suddenly. Nevím, co mám doma, veď.
Za to všechno, co si s námi vydrobila, bych jí chtěla poděkovat a zároveň pořád krásné prázdniny. Vždycky jste byl naší oborou, i když jste to s námi neměl jednoduché. Kromě základních znalostí jste nás naučil i divadelní kousky, které se nám teď velmi hodily, jak jste mohli všichni vidět. Děkujeme. Já bych chtěl poděkovat paní Čestyňářskou, bohužel v Moskvu, takže nemohla dostavit. A rád bych poděkoval za to, jak byla vždy laskavá a hodná a vždycky nás viděla to dobré, uměla nás pochválit a povzbudit. A díky ní se navíc ve světě domluvíme anglicky a nestavíme. Milá paní Štoko-Šlechtová, děkujeme vám za vaši pomoc při přípravě akademie, také za vaši laskavost a milosrdnost, které už jste projevila poslední dny školy. Když jste nás naučila se dál učit a vzala jste nás na oběd nebo za naše zábavné akademické výchovy. A hned nám došlo, že vy nás dokážete srovnat na letě a donutí nás, aby jsme poslouchali. Z začátku jsme se tomu bránili, ale marně. Postupně jsme podlehli, ale tím začaly ty nejlepší hodiny. Sem tam jsme museli dělat nějakou atletiku, do které se nám tomu z nás nechtělo, ale nějak dobře trpěli, protože čtvrtek už byla docela zábava. Náš styl hraní fotbalu, který se od 6. třídy nezměnil. Florbal, basket, americká vyvíjená. No prostě snad vše ze svého hodiny hrál. Váš humor, který nám vždy zlepšil hodiny. Děkuji vám za všechny, kde jste nás zlepšil hodiny, které jsme zlepšili hodiny. Učitelka, na kterou nemůžeme zapomenout, jsme si ho líbili se všichni. Pro jejich humor, nadšení
bych taky chtěl poděkovat panu řediteli, který nevím, třeba nás uslyší a přijde. Každopádně bych mu chtěl poděkovat za všechno, co nás naučil. Že nás učil hrát na ukulele, taky nás naučil tu písničku Jury s ní a jo, to bylo super. Kdyby nebylo jeho, tak naše třída nikdy nezačne zpívat a vůbec už tady na této akademii. Takže tímhle děkuju se celou naší třídu, že byl tak výborný ředitel. 9 let uplynulo jako voda a my nelitujeme jediné chvíle, která se udála na této škole. A už vůbec nelitujeme toho, že jsme v 6. třídě dostali za třídní naší paní učitelku Boženku Kožárkovou. Musím podotknout, že jsme na vás v říjnu 6. třídy a si udělali moc dobrý první dojem, když na ozdravné pobytu v záchvatu stegu jeden žák třískal hlavou o zeď, anebo i když další inteligent prokopl dveře. Nebudu jmenovat. A neříkám, že pozdě to bylo lepší. Vybojovali jsme si horní příčku nejhlučnější a nejzlobivější třídy druhého stupně. A to oprávněně. Zkrátka se to s námi šlo v prvních okamžiků neměla jednoduché. Ale i přesto všechno jste se nás oblíbila, zajímala se o nás, kdy se nás zastávala a jezdila s námi na výlety, i když jsme nejednou dělali ostudu.